Ve svém životě jsem často slýchával názor, že holky to mají v životě lehčí. Ale z jiné strany jsem zase slyšel, že to mají lehčí kluci. Hlavně, co se týče práce a ohodnocení. Jak to ale vidíte vy? Kdo to má v životě lehčí nebo těžší? Holky nebo kluci? V čem ta lehkost nebo těžkost spočívá? Stalo se vám, že jste díky svému pohlaví měli něco lehčí nebo těžší? Na váš názor se těším v komentáři pod videem.